Fahrer, die heute und hier an den Start gehen. Und dann schauen wir mal, was hier im Ganzen dann hier rauskommt. No a je postupně vyklízen startovní rož, protože samozřejmě byla již ukázány celé 3 minuty, minuta 30 sekund a teď musí být všechny motocykly nastartovány. Doufejme, že se podaří všem odjet z roštu do zahřívacího kola. 39 motocyklů, 39 motorek ve třídě Moto2, to znamená obrovské pole a určitě se bude na co koukat a nyní startuje. Tam zařadit, aby nám odjel ze startovního roštu. No a když jsme si probrali to startovní pole, takže na 39. místě poslední tak někdo státku Jan Simon, ale do zahřívacího kola nevyjel. Takže Julián asi zjistil, že v tom 39. poli by to velice těžké s tou zraněnou rukou a tento závod vypustí. No ale jestli máme v zahřívacím kole. So, da haben wir die Information bekommen, dass die Startnummer 60, das ist Julian Simon, der auf der 39. Position stand, hier das Rennen nicht aufnimmt. No a čelo toho startovního pole máme teď momentálně ve sjezdu ke stadionu. Režie nám nabízí onboard z motocyklu Štefana Prádla, momentálně vedoucího jezdce seriálu Moto2. No a to pole je opravdu roztažené v délce asi 1 kilometru. Prádl 167 bodů, Marquez 120 bodů, 47 bodů ztrácí na prvního Prádla v pořadí Moto2 v této sezóně. To znamená, je to opravdu řádná porce, kterou by Marquez musel ukrojit. No a uvidíme, jak se s tím popasují i ostatní jezdci, kteří samozřejmě Prádlovi nic nedarují a budou se snažit ho ještě ve zbytku sezóny